Dneska bych se rád podíval na jiný element Monster Hunter než o samotné boje. Nebojte se, příště se podíváme ještě detailněji na různá brnění a zbraňové taktiky. Každopádně dneska bych se rád povídal o věcech, které se dají dělat ve hře mimo bojování. Vlastně jde o seznam aktivit, které můžete dělat mezi jednotlivými lovy. Lov samotný jakoby posouvá čas, díky kterým se můžete vrátit těmto aktivitám. A začnu hned od začátku, hned z kraje tím nejlepším, co hra nabízí, aspoň pro začátečníky, a to je možnost stahovat si dodatečné questy, kočky a podobné věci. Tohle je velmi důležité, protože v tomhle menu, když si do toho vlezete, tak si tam potom můžete přes internet stáhnout úplně nové úkoly a úplně nové kočky, které mají třeba i skilly, které za normálních okolností vůbec nemůžete získat. Capcom obvykle vydává nové DLC každý měsíc, takže každý měsíc se vyplatí se sem podívat. A právě třeba, když se tady podívám do seznamu koček, tak to píše, že je tam k dispozici nová kočka, která se jmenuje Nekojiro, a ta kočka disponuje speciálním skillem, když se podíváte tady, který je World Strongest. Tady ho vidíme. Což je velice dobré zejména pro ty hráče, kteří chodí hrát za kočky. Označíte si všechny kočky, které vás zajímají v seznamu, dáte X jako stahovat a pak se vám objeví v nabídce u holky v Palikorenči. Úplně stejným způsobem můžete také stahovat dodatečné questy. Tyhle ty questy, těm se obvykle říká buď event questy nebo challenge questy, jsou za ně speciální odměny a v pozdějších fázích hry vlastně budete se vracet ke hře právě kvůli těm questům. Tady je třeba nový quest, že můžete lovit Hyper Gamota, který je opět za to, jsou speciální odměny a lepší výbava. Některé questy vypadají, že jsou skoro identické k těm, co jsou už v základní herní nabídce. Berte to tak, že tyhle event questy vám dají naprosto unikátní loot, díky kterému si můžete vyrobit úplně nová brnění. Vlastně to je to, co Capcom vydává jako DLC, nikoli věk nové questy ve smyslu nových příšer, ale spíš nová brnění, nové kombinace skillů, které z brnění můžete dostat. A tato brnění si právě odemknete tím, že hrajete event questy. Takže tohle byste měli dělat alespoň jednou za měsíc, protože takhle pravidelně jsou vydávané nové DLC. No a nyní se podíváme teda na věci, které se v podstatě opakují pravidelně. Některé z nich, no většinu z nich teď ukážu v Palikorenču. Tak, úplně první věc, co mám moc rád, jsou Monster Hunters. To znamená, že můžete poslat svoje kočky, které už máte v seznamu, které už máte najmuté, tak je můžete poslat na takový malý lov. Tady jsem už nějaký kočky předtím poslal, vždycky dostanete nějaké odměny a můžete hned poslat další. Se říká expedice, tak jak koukáme. Tady si vyberete, do jaké lokality chcete poslat kočku. Všimněte si, že vždycky je tam nakreslená nějaká příšera, která má nějakou barvu. V mém případě je tam třeba Malfesty, který má modrou barvu, takže dobré posílat kočky, které mají tady ten štítek, jsou modré. Za to máte potom víc hodně, když to správně trefíte. Je to taková malá příšera. Takže to jsou expedice, mimochodem, co ty dělíte pokaždé. Druhá věc je obchodníček, neboli množírna. Tady teda ten Necod Cat. Množírna funguje tím způsobem, že si nejprve vyberete, kdo má co obchodovat, jaký materiál. Tady už tam mám něco zobchodováno. Vyberu to od začátku, tak. Teď je tady ta kočka ready, takže zmáčknete, vyberete si, která kočka má obchodovat. Vyberete si materiál, který chcete obchodovat a potom na kolikrát. Každá tato runda, jak je tady značená, znamená jeden lov. To znamená, že po každém jednom lovu se posune ta čas dopředu o jedničku. Když potřebujete rychle jenom něco málo, pošlete tam prostě jedničku, ale v podstatě nemá smysl dělat nic jiného, posílat desítku pořád. Takže vždycky jednou za 10 lovů se vrátit sem a vyzvednout si to, co ta kočka zobchodovala. A můžete ještě to množství, které vám ta kočka potom na konci přinese, znásobit tím, že jim dáte speciální tady bonus. Nějaké lakny jako nějaké jablíčko. Tak dáte trade. To samozřejmě to stojí nějaké extra bodíky. Těch máte ale většinu dost, takže není žádný problém. A
obchoduje se, takže za 10 lovů se můžete vrátit a vyzvednout si spousty paintberry úplně zadarmo, jo, téměř zadarmo. Dále se musíme podívat na nabídku nových koček. Nové kočky, ať už jsou stažené přes DLC, anebo jenom najmuté, musíte jít vždycky zajít této dámě a ta dáma je pouze dispozici v Palikorenči a nikde jinde. Tak tady si můžete vybrat, jaké kočky další si chcete najmout do své party. Já jsem si tady vybral, že chci vysloveně kočky bojového rázu, takže si všechny najmu. Myslím si, že je rozumné mít od každé barvy, to je červená, tady ty kočky, je dobré jich mít aspoň 5. Tak, teď jsem si vybral, že chcete jinou kočku najmout. Buď můžete podle vzhledu, anebo můžete podle schopností. Já preferuji vždycky podle schopností, takže tyhle si najmu kočky, co mám protection, target, jakýkoliv, start scouting, tak. A příště po lovu, až si přijdete, tak uvidíte nabídce nové kočky k najmu. Takže takhle si velice rychle a do seznamu svých koček pošlete nové přírůstky. Kočky samotné potom spravujete přes tuto tabulku, přes dojo. Tady si vybíráte, která kočka může učit svoje skilly další kočky. Je to malinko nepřehledné na první pohled, ale pokud berete ty kočky vážně jako součást hry, tak nemáte jinou možnost. Přes special training potom můžete i předávat jednotlivé dovednosti a kouzla mezi kočkama. A poslední je meditace, to můžete změnit zaměření koček. Jestli půjdou jenom po malých příčerkách nebo jenom po velkých, případně něco mezi. Tak, tady vidíte kočku, jak medituje, aby se soustředila na nový cíl. No, těch detailů je tam celá řada. Co můžeme dělat dále? Můžete pohladit ovečku. Zní to jako krávovina, možná, že to krávovina je, ale když budete hladit pravidelně, tak vás ovečky budou mít rády a uvidíte, co se stane. Opět má to smysl dělat pouze jednou, tak po každém lovu. A skoro to samé platí také pro prasátko. Máme tady prasátko, které na začátku nemá moc rádo, ale když budete pravidelně hladit a starat se o něj, dávat mu nové oblečky, tak se vás ho oblíbí. A tady není prasátko, tady je nějaká ještě malá ovečka. Tak jinde jsou prasátka. Já bohužel teď ještě nemám odemčené všechny vesnice, takže nemůžu ukázat úplně kompletní nabídku těch možností, co tam můžete dělat, ale přece jenom, no, nemá nás ráda. Přece jenom ještě ukážu, co děláme teda v praxi. Kdykoliv, když na dolní obrazovce vidíte, že někdo má žlutou komiksovou bublinu, to znamená, že máte v nabídce nový quest, tak je dobré za tím okamžitě zajít. Co teda nemůžu teď bohužel předvést, je míchání talismanů, protože nemám odemčeného Maximelda, ten se odemkne až v pozdější fázi hry, ale talismany, které získáte během lovu, rozhodně nevyhazujte, vždycky si je nechejte. I když ty talismany mají špatné vlastnosti na sobě, dáte je potom speciálnímu týpkovi, který vám z nich namixuje nové talismany. Samozřejmě zcela náhodně, nemáte to pod kontrolou, ale musíte mít alespoň nějaké talismany. A poslední věc, která není úplně nutná dělat po každé, ale jako doporučuji to, zejména poté, co polovíte novou příšeru, máte z ní nové materiály, tak zajít si ke kovářovi a opravdu se podívat, co nového má v nabídce. Nové věci poznáte snadno, jsou vždycky označené news, stačí přes ně jednou přejet, aby to news zmizelo. Takže na začátku hry tady už máte spoustu nových věcí, takže se podíváte, že si, to by třeba šlo. Tady si třeba všimněte rovnou, abyste mohli získat tady tohoto brnění, tak potřebujete jednak nějaký ticket, jednak nějaký monster bone, ale také potřebujete Gyptyros coin. Tyhle ty coiny, tyhle ty mince se obvykle získávají právě za questy, které jsou pouze v eventech nebo v challengech, občas v aréně. Čili to jde o questy, které nemáte v normální nabídce. Tak vždycky, když zkouknete, co je tady nového za zbraň, tak vás může třeba potom inspirovat, že byste mohli třeba změnit nějaký styl, nebo třeba zjistíte, že už máte dost materiálu na výrobu něčeho jiného. Takže si to můžete potom hezky užít. Všechno, co jste jako viděli v tom Palikorenči, se ve skutečnosti dá obsloužit z pohodlí vašeho domova. Takže například seznamy koček,
které potom se k vám můžou přidat, si nastavujete tady. Pokud potřebujete jít například obchodníkovi nebo dělat Monster Hunters, tak je máte navíc přímo tady. Takže není vůbec důvod odcházet z domečku. A později, až budete hrát v podstatě jenom online, tak si všimněte, že v té preparation area máte rovněž úplně všechny stejné položky nacpané do jedné místnosti. Tam chodím nejraději, takže je všechno při ruce. Není potřeba potom obíhat ten palico range. Tady ten pán je ve skutečnosti jak obchodník, tak chovář. Takže můžete si buď vykovat nové věci, nebo prostě koupit nové věci. Máte tady obchodníčka, kovářka rovnou pro vaše kočky. Takže taky není žádný problém. Tady máte svoji bednu, kde přepínáte i styly bojové. A máte všechny svoje zbraně a sety. Tady tohle je tabulka, přes kterou si obsloužíte svoje kočky, jejich trénování a tak dále. Čili jediná věc, která tady není, je opravdu dáma, která vám ty kočky vlastně najímá. To musíte vždycky do toho palico ranche. Krom toho jsou ve hře také vedlejší úkoly. Například v Poké Village můžete navštívit tajemné komnaty v hoře, kde najdete prastarý meč, ze kterého si můžete vzít úlomky a z nich si vykovat nové brnění. A tohle je takový v podstatě subquest. Abyste se sem vůbec mohli dostat, musíte zaplatit nejprve dračími kostmi, které není tak snadné sehnat. Těch subquestů je ve hře ovšem celá řada. Některé jsou propracovanější více, některé méně, ale v podstatě je to taková velká motivace k odemčení veškerého obsahu hry. Tak se opravdu snažíte poctivě si vyrobit brnění naprosto ze všeho, co vám hra dovoluje. Tak, to je pro dnešek všechno. Příště se zase podíváme na nějaké